Čau lidi, zdravím vás opět já, mé jméno je Eddie a jdu vám zase ukázat, jdeme hrát zase můj svět jako minule. Víte snad ne, jak jsem vydal video, venku chčije, počkej, že přepnu, aby nás tady nic nerušilo, neříkejte mi, že jsem lama. Jinak vám do komentu taky něco napíšu. Počkej, nezasne torčka. Dobrý. Doufám, že bude chcát. Ale je to dobrý na Enderman, když prší. Jo, takže v minulém díle si myslím, nebo to jsem si udělal já normálně, když jsem hrál, jsem si ten crafting dal sem, tuhle truhlu sem a hlad. No, to nemělo být v tom, ale já jsem si to takhle no ty vole, už radši držím hubu. No ty stejky, ty vole, já jsem kretan. No normálně jsem si to předělal, že jo, tu čestu jsem si dal jinam. Nebo ty vole, no tu čestu jsem si dal jinam a teď si ji dám sem tak a dám sem všechny věci. Nebo všechny ne, ale nějaký píčovinky. Teda ne, že by byl iron píčovinka, co se někdy hodí. Torčí mám 6, jo dobrý, takže ty vole, já se jdu ještě vykraftit styky a torče. Počkej. 16, dobrý, takže budu mít stack torčí. A pojďte, půjďa torče. A ještě můžu mít, tyjo, kdybych měl jeden koul, tak můžu mít ještě jeden stack torčí. Tak počkejte, já si udělám ještě hop. Brdele. Ups. A 16, tak. Tady jsem. A torče, dejte, pojďte torče. Tak, počkej. 1, 2, 3, 4. 2 torče musím ještě vyplácat. Patřím styku. Jestli sem prší? No, mě sem prší. What the fuck? Sem prší. Jdu chrápat, protože mě tenhle dešť sere. Doufám, že mluvím nahlas, nebo doufám, že mě slyšíte, protože já mám zase nos úplně ucpaný nos, ty vole, mě to protéká, to je na hovno. No to je jedno, ničemu to nevadí. Tak, ještě 2 torče musím dát někam pryč. Tak, co bychom s nimi mohli udělat? Přemýšlím, dáme to třeba, jo, vyplácáme třeba hop, jeskyně. Hop. Aha, dobrý. Tady není. Jo, v minulým, nebo normálně jsem hrál a tady jsem takhle běžel ke svému domu a tady jsem hodil hubu. Tak fail jak prase, nebo pro mě. Nasral jsem se a ještě jsem to nezadělal. Tyjo, to je divný, vždycky mám strašně málo keců a no co bych dneska pro tento díl chtěl uskutečnit, takže chtěl bych udělat farmu na ty vole, na ty farmu na kurva, ty vole, jak se tomu říká, chtěl bych udělat farmu na obilí nebo tu pšenici, ale já nemám moc semínka, takže kolik mám styků? 1. 1, 2, 4. No. A uděláme si motiku. Ty vole, ale doufám, že mám nějaký ty semínka, ale když nebudu mít, tak se normálně. No, já jich mám fakt hodně, jenom 1 semínka. Tak já jdu ničit trávu, tu marihuánu. Doufám, že si přitom nesničím svý saplingy.
Jo a mého prvního vlogu jako v komentech mě něco napsal jeden úplný kretán. Musím myslí, jaký je king, přitom to je sám debil, že jo. On mě napsal, že nenávidí takovýhle kretény, co natáčí, co sedí doma na prdeli a jenom jsou u počítače. Přitom já vždycky, když přijdu k jeho bratrovi, tak ten si tam ty vole sedí u kompu, vole, debil, vole. Sedí si tam u kompu a přitom náš channel ze Spidey má ještě, ty vole, jak se jmenuje, s Majanem, ne, s Majákem. Ne, já mu říkám Maják, ale on se jmenuje Majan. No, to náš channel kritizoval, tak ať si probí prdel nebyl. To je úplně jedno, že to... What the fuck? Jo, a mi to laglo. Počkej, takže kolik chci? 1, 2, 3, 4, 5. What the fuck, kolik jsem chtěl? 12. 1, 2, 3, 4, 5, blablabla. No, a tak on kritizuje náš channel, přitom i já na rozdíl od něho jsem něco viděl a nekritizuju každýho jak debil, jak on to má ve zvyku. Vždycky, když jsem u jeho bráchy, tak jenom kritizuje, že jsme kreténi, ať si dám ven, že jsme pořád jenom doma, čumíme do kompu a přitom co on jinýho dělá, volá. A v pátek, to bude zítra, natočíme pomstu. Nebudu vám dopředu říkat, co to je, dozvíte se to no prostě až to bude natočený, tak to dáme na YouTube, nebo řeknu vám to teď, ale tohle video vydám díl, aby ten debil se na to nemohl kouknout. Takže my chceme přichystat pomstu. Jako nepište, že se opičíme po Little Brothers, jako to je to po Little Brothers a nepište nám, že jsme debilové, že se opičíme. Prosím, tak to my chceme udělat pomstu, že normálně já vezmu můj 720 pixelový foťák, nebo tu kameru a natočíme pomstu. A ta pomsta bude, že jeho bratr ví, co úplně nesnáší. Nesnáší, když má mrtě bordel v pokoji. To je taková holčička. Brejlatej debil. Počkat lidi, já se s vámi loučím a už musím jít. Zdar.